Čau čau, já jsem Matys a mám tady pro vás další let's play ze hry CSGO, u kterého vás vítám. A dneska si zahrajeme mapu Overpass, kde začneme za teráky. Mrknu se, jestli mám nahlas zvuk, a teď už jo, skvěle. Hit him. Hello. To za první dobrý. Tak super. Hello. Where do we go? Biroš, maybe? Affirmative. Tak Bčko, no, doufám, že tady nebudu muset jít do nějaký role, tak ty klidra já, protože tu mapu, jak jistě víte, úplně často nehraju, takže určitě ji neznám tak dobře jako třeba lidi, kteří hrajou častěji. No, každopádně Biroš, myslím, že by se musel zkazit. Barrels. Nice. Good job. Půjdu sem. Behind us, kennel. Dobrý. Byl z horního. Upper. Nice. Super. Tak tohle šlo, já jsem ho tady slyšel akrát, tak jsem šel sem na tu, tyjo, krátkou. Slyšel jsem, jak tam dupe za náma, takže jsem to aspoň ohlásil a dokonce jsem ho zabil, takže aspoň jeden kill na kontě máme. Což je teda samozřejmě dobrý úvod, tak ještě vám to vydrželo, tady každý kol mohlo být hodně dobrý za teráky, jelikož tohle je hodně silná sítí mapa. Tak. Uvidíme, jak se rozběhneme, asi bych to nějak rozčekoval. Protože by se tam mohli tahat. Push. Jo. On nejde net. Já to si nechci úplně, to nějak pušovat. Tam mohli to vytáhnout longa nebo něco jiného. Connector one. Shit, co to pěkně mě vypnul. Pěkně mě vypnul, ty ono. Já jsem je trefit asi hned poprvé, jak tam byla vidět ta hlava, nicméně nevyšlo to, každopádně naši jsou v situaci 4v3 v náš prospěch. A myslím si, by to mě zvládnout skvérama, když to nezahrou nějak blbě. A co nechaj zbytečně vyndat, například tady. By the toilets. Pěkně oni. Tak, poslední CO hraje Bčko a náš ho zabil, kdo našel? Bance. Bance ho našel. Takže paráda, vedeme 2-0 a já si koupím, že co si koupím. Já jsem možná hodil drop toho Defendera nebo ty MPce. Can we drop Defender or MP or something? Thanks. Protože já bych se k tomu se koupil zbytečně Defendera, tak on si koupí rovnou AKčku, může rovnou používat. Takže budeme rovnou nejsilnější gunu, kterou tady budeme používat. Tak super. Já si hodím nejde na mid, mohli to zase tahat. Co tam přijelo jako? Ale asi se stahnu, doufám, že ten nejde dostal. Čas. A to tu čistě, jak já to bombu vemu, s náma na toho longa teda. Hala. Zabil ho, nebo nezabil ho podle mě? Tady by možná mohl být nalevo. One and connected 20 HP. Pěkně, poslední bývá. To se rychle mizí ty enemy, já tady skoro nic neudělám a je po nich. Tady mi taky nedupe pravděpodobně. Já radši pojedu ty bomby, ať nám to náhodou nedefne, to bylo škoda toho kola samozřejmě. Takže možná bylo lepší to tady podržet, ale on asi saveoval, možná piknul tu gunu. Potom honkým, který někdy chcípnul, nevím teda s čím, co měl v ruce. Ale dobrý, že to nesivnul, ať to bylo cokoliv. Tak, teď začíná sranda, protože co to budou mít nákup. A to nám značně stíží to, co já z toho Defendera nechám, musím se nám hrát. Každopádně, až bude pomůžu, tak si koupím už tak AKčko. No uvidíme, jak si s tím teďka poradíme. Každopádně nevypadá to, že bychom chodili nějaký extra taktiky, uvidíme, jak to bude vycházet. Když to vycházet bude, tak není důvod něco začít, když to vycházet nebude, tak bych už tak začal něco říkat já. Ale říkám, nemyslím si, že by to bylo úplně ideální. One long, M4. Went back. Flash down. Zabil z toho midu. Shit. No konečně to, já jsem si říkal, že má tohle mířím celou dobu, tyjo. Co mi to tak přišlo teda z toho mýho pohledu. Já tady odsmouknu ten. Tu spojku. One base at least. Shit, connector.
Já jsem vůbec neviděl, jestli byl vidět, jak jsem ho neviděl, možná mě dal jenom podle zvuku. A na druhou stranu já nedával úplně pozor na to místo, já jsem nečekal, že by tam šel Curse and Smoke a protože jsem tam nekoukal, takže možná i vidět byl, těžko říct, nevím. Každopádně, co je tam i první kolo, my se si musíme poprat, tady Honky koukám jde do Forsu, takže my to asi tak vezmem. Uvidíme, jestli ten Frávem mi vypo nebo ne. Nevzal, takže se možná vemu já, jestli máme tady Siren ještě. Počkáme chvilku, tak co koupíš si nebo co? Ne, brákáčko. Já si vemu jakošnou pistoli, já to riskuju s Glockem, vememe si vestu. Ať mi případný obyčejný hity nezvedají cross, což by nebylo úplně dobrý, že jo, pro nás. Škoda, že mám tu helmu. Protože takhle nějaký random shot z M4 z čehokoliv více mě můžu zabít. Nebo smoke. One connector. Už to vždycky vytáhnu, budu se to vždycky vypustit asi na tu party, nebo jak se tam nadává. A už tam je náš, takže by neměli. Tak já bych šel to longem, já si myslím, že dostanu nějakou hlavu, ono je... Pré blbý, že nemám tu helmu, no, že mě zabije jeden hit prostě do hlavy. Z čehokoliv. One low and connector. 20 HP. Still connector, might be. Also connector, I think, maybe. Já teď nevím, jestli je to on z toho konektoru nebo ne, každopádně já jsem byl někoho jinýho určitě. Tady, tady, tady. What a bad info. Come in, wait for me. I said maybe. Já jsem řekl možná, já jsem se nebyl jistý. Upper. Já to nebudu riskovat tohle, to je zbytečný. A možná si to dokonce obejdu, i když to zní nelogicky za tím noším. Protože mě tady nemusel čekat. My nechvátáme, my si počkáme pěkně. Aby se to vyplo. Nice. Dobrý je to, já nechci stát na tamtý pozici, protože tam podle mě, kdyby zabil toho našeho, tak by si byli jistý, že tam jsem, že jo, takže právě proto jsem tu pozici umyslně nějaké změnil, tak super. Si dokoupíme, máme konečně helmu, takže už nemusím mít strach, že dostaneme nějaký zbytečný one shot kill do hlavy z M4. Ačkoliv, teď by podle mě asi neměl mít nákup, protože jsme hráli další kolo po jejich nákupu, takže my by měli mít jako další. Což je pro nás dobrá zpráva. Tak uvidíme se Harou, neskusí nějaký force nebo něco takovýho, myslím si, že asi ne, že asi to máme do Eka. To je radši dropno, neby to tahali proti nám. Myslím si, že to někdo dupal. Jsem to opravdu zdálo teda, jsem se napozor na strom. Kdyby, že tam není. No, ten strom je zrádnej, ty. To je prý na záchodech. Middle. So that's one. Nice, one more. One connector, one right side toilet. Connector. Ah shit. Toilet's one. Já jsem si říkal, kam zmizel hajzle jeden. Mě měl napadnout tohle. To nebudu kecat, jo, tohle je škoda, to mohu hrát do toho smouku, tady je škoda, že to netrefil. Ale nevadí, shit happens. Tak, 1v3, no, 32 healthů to není úplně moc, to jsou dva hity sem čtyřky. Tak uvidíme, jestli to nějak zvládne, nebo ne. Tady se mi počkal vyper. Tam bylo škoda, že mi nenapadlo, že by tam mohl být, protože tohle mi napadnout jednoznačně mohlo. Já jsem si říkal, kam zmizel, vůbec mi nenapadlo, že by tam mohl být za rohem. Maybe go B. Good text or something. Moc se nebaví naši jako no. Každopádně, já to flashnu přes, ať aspoň trochu tam nevidím, mám jenom jednoho flashe, nebudu kupovat zbytečně navíc nic. A doufám, že aspoň nějaký zabijeme, ať tím aspoň narušíme ekonomiku, případně, že třeba plentnem, třeba i vyzabijeme úplně, uvidíme, co se stane. As
Sorry man. No problem. Window. One window. Yeah. Yeah, one short. An upper. Ten jde tady s Ačka, ten to úplně někudy v oběh. No jedno má podle mě na horním, nebo respektive byl na horním, že se skočil, no pravděpodobně, že se skočil, že bude tady vlevo ve vodě a druhý byl na shortu. Měl jít prostě s náma, kdyby tam byl s náma, tak prostě nás mohl pokrejt. Já jsem upřímně si ani nevšiml, že je pryč, vůbec se napadlo, že by mohl jít jinudy jako jo. A je to i moje chyba, teda měl jsem se mrknout, ale stejně prostě měl jít podle mě s náma, když jsme řekli, že razí. No každopádně, ekonomiku jsme narušili docela solidně, což si myslím, že i to se počítá. A nevím no, jestli to forcenout, asi ne. One more eco. Ještě jedno eko. Uvidíme, co pikneme. Já možná zkusím na micích, podívám, jsme ještě nebyli, oni tam chodí docela na blízko, ale uvidíme, jestli někoho pikneme nebo ne. Já to možná vám přes to hřiště a obejdem to přes tu party, nebo jak se tam tomu nadává. Teď nejdem takhle napřímo, kde mě nás mohli opravdu vypikovat jednoduše, relativně. Musím tam nic válně rychle. Connect. One toilets? Close. Tam jenom čeká, no. Ten, to má jednoduchý, protože dává hlavě jednou ranou, jelikož my nemáme helmy, takže no prostě jenom stačím trefit hlavu s tím 4, což není zase až tak těžký na takovýhle close range. Má vyhráno, no, to je ono. Tak super. My každopádně už máme prachy, skoro 4-4, což není rozhodně špatný pro nás. Vidím zase, jestli někdo máme vyponovit, co bez moja. Ona se asi vemzla, to nemá moc peněz, takže bude lepší asi, když to vemu já s... Bez toho helmu, pěkně a pistolí, takže mám úplně komplet nákup, samozřejmě kromě flashů, na který nebyly prachy, ale... Tak máme více mé full buy. A tomu to se klasický baví týče. Tak, a já možná zkusím pěknout toho longa narychlo. Co možná bude ten mid. Já se nezkusím vykašlat, já prostě zkusím projít. Long up. Shit, long. To jsem podělal, jsem musel stát na místě. Jsem se chtěl přiblížit trošku k tomu šutru. Tak doufám, že ho tady pěkná smluvá ten frajer. Pěkně. Tam se mě měl zabít. To je škoda. 3v2. 3v2 v náš neprospěch, zůstaneme radši u toho AKčka asi zatím. Pokud to vypadne bude vložené nějaká nutnost. Tak, Ačko má docela dobře. Tady zmapovaný z toho longu, nicméně blbí jsou prostě 2 na 3, no, takže já si myslím, že oni budou 2 na A momentálně, protože ví, že naše byly někde poblíž Ačka a jenom 1 na B. No uvidíme, co s tím naše vymyslí. A mě prostě naskáče, že tam před chvíli byl ten náš. My se prostě vůbec nedomlouvají, tady bych chtěl si říct. Tak uvidíme, co vymyslí, protože se rozhodl jít na to Ačko. Takže by se mě nechal dát Ačko, radši tohle ten. To je prostě blbý, oni nemluví. Guys, you are primate or you just don't communicate or what's happening? Jo, tak asi jim nekomunikujou. Protože když jsem se ptal, jakoby, co se děje, proč nemluví nebo tohle. No tak odpověď očividně žádná, tak nevím, jsme jde na otázku, jestli prostě se se mnou nebaví nebo co, ale prostě nejde úplně ideální na tohle. Není to úplně ideální, zkusme to někam před to Bčko. Vidíme, jestli se třeba nerozhodli probíráš, protože vidíme, jestli běžíme 4, tak uvidíme, jestli jako půjde. On B-side. He's pushing short. Tady zůstal, jistý rybí. One connect the low. Podle mě větší šance, že budeme něco rushovat. Podle mě větší šance, že budeme něco rushovat, protože tak nás pikuje jedno po jednom s tím ekem. Vždycky to ekom bylo vodost efektivnější než tohle pomalý dobývání Bčka, nebo nějaký pokus o to někoho vypikovat. Musím to být efektivnější, každopádně s tím nákupem to asi zkusíme pomalu. Možná taky nebo bude si to trošku tahat.
explodovat. No nic, bereme AKčko, bereme AKčko a... Zkusil bych možná to Bčko, jakože... Něco piknout. Jsem si mohl vít. Každopádně říkám, ty eko prostě podle mě v tuhle situaci bude lepší možná běhat, protože opravdu jak nás pokrývají docela v klidu. A je to vodost jednodušší, když to ještě vyběhneme všichni, tak to daleko lepší efekt. Tak a tom sváně asi na tu krátkou tady. Měl by v tom konektoru, no. Já to ten je tady vzadu někde u toho. Někde u mě. One is rotating to A? Jdu za naši máte, na to kašlu. Vodím flashy, já tě ho připadím trošku zmaté. Mluvím, ještě mám 20 sekund, tak já tady si vod nebudu za tráky. Co si vod nechtěl, zároveň jsem si měl nějakou šanci připadat si jenom piknout toho druhýho. We had no time. Let's go B, come on go B. My AKs. Tak já nevím, já bych to pomalu nehrál, očividně nám to úplně nevychází, jako teďka sice to nějak odevřeli, ale pak jsme vychcípali, protože než jsme se tam my dohrabali, tak prostě nám šli dostat z toho Bčka, což prostě podle mě není úplně ideální varianta, já bych tam vyběhnul s AKčkama Bčko a piknul to, protože prostě předtím jsme tam šli s tekama a stejně jsme čtyři zabelené, protože kde zase frajer na Ačko sám. No je to úplně ideální, když to potom je takhle. Barrel slaughter. Oni zastavili. Nic, já jim sát nic nebudu, ale tohle není rush. Kolik ten si hraje suverénně solo Ačko. No tak očividně tady asi nemá smysl vymýšlet nějaký týmový věci, protože i když tohle byla úplně lehonká taktika, která víceméně nebyla ani taktika, bylo to prostě jenom, když jsme se řekli kam poběžíme, jo, tak... To stejně nešlo, no, že teda asi nás musíte nějak rotit a prostě budeme to muset zkusit hrát nějakým způsobem na aim, nebo prostě nějakým způsobem to normálně vypikovat, no. To si myslím, že není úplně ideální volba, protože to Bčko je slabý, tam by se dostat dalo úplně v pohodě. Stačilo by, kdyby jenom se s námi nějak bavili, případně když se řekne rush, tak prostě rush a než se zastaví půlka, půlka jde. Prostě během rushe se z principu nezastavuje. Zkusím tudy, tady jsme ještě nebyli. Here. Pěkně. Mám žlutou tam úplně to Bčko teoreticky, protože tam to někdo z nás nekraje. Tak ten si záchod je tady dom, tam tady vždycky kraje ty záchody, tady z konektoru taky dom. One A side. Watching long now, maybe. Nevidím tam, no he's watching the lights, he's back on site, by the truck, I think. Podle mě u toho trucku, podle mě šel k tomu trucku. Uvidíme, 3v3. Tam se půjdu po jednom prostě. Co tady lek vlaku, frajer. Tak počkej, bude nejposlednější tuhle ten to musí tady piknout. A ono vyndal z toho longu, on se mu ukázal v bance, očividně. Rádo, no tak teď by měli právě rychle, než tam ty cedla stahnou, jelikož prostě teď... No, uvidíme co z toho bude, 3v2, To traku furt.
1 to 5 seconds. Hmm. 20 sekund. 15 sekund. Tohle není dobrý, já to někde bude poblíž a vyběhnou. Tak uvidíme, co myslí. Hmm. Šel s bankem, on šel pomalu, no a čekal tam, čekal tam. Tady ještě to pomalu a se to stihlo v podě zrotovat, takže prostě byl poblíž a mohl tam mít nějakou výhodnou pozici nějakým způsobem. A to prostě není dobrý, no. Chce to aspoň ještě jedno kolo, to by prostě chtělo. Myslím, že to nebude úplně špatný, ale za ty dráky prostě běháme podle mě blbě. Tak. Zkusím zase možná před to Bčko vzít, uvidíme, jestli to zase nebude borec někde na tom shortu. Spojně se nám podaří piknout. Před to Bčko jdeme dva. Já možná nejdu ten kanál, ve finále nic nejde. Tam běžel podívat frajer. Dobře to zkoušel, aby vytáhnul parchant. Nevidím nic, ale náš to tam piknul na tom Bčku. Let's just come together. Let's go together. Let's go A. Smoke. Smoke. Pěkně. Flashbang. Okay, ty záchody, ten si motu nám šel často dozad. Jestli je to on teda, ale myslím si, že když budu tady, jak se nic nestane. Jeden na 4 to prostě nemůže vyhrát tohle. Na chtěl ještě unat i z toho saveu. Já jsem říkal, že jsem ho tam viděl. Jak jsem se tam podíval, tak jsem si úplně říkal, že tam byl. Vůbec mu necvakl v té první chvíli. Dobře to zkoušel parchant. Tyjo, no tak to bylo dobrý tohle. Tak, jdeme si pěkně 500 padinu. No, 9-5, aspoň ještě to pátý kolo máme, uvidíme se nám podařit dostanout do toho 10. Každopádně myslím si, že oni mít budou, jinak by nebyl v takhle riskantní pozici, my měli na nákup úplně v pohodě, tam spoustu vyhraných kol. A někteří z nich vyhráli i s přehledem, že jich hodně přežilo, takže si myslím, že nějaký prachy našetřený rozhodně mají. Třetí molotov, přiletít jo. Přemyslel jsem, že se tam zkusit podívat. One close, middle left side. Nebo možná zkusil na tom Bčku, on byl za těma barelama. Něco by házel, něco vzal do ruky. Jen na blízko. One B. Naspiknul dva, on byl za mnou, aha, hm. Shit. Jde na blízko. Tak, jdem se podívat tady na Sirena. Ještě hanky to Bčko, nevím, jestli úplně dobře Amerika jít, když nás tam dva piknul, tak... Why you die on fucking B every fucking round and you die two guys on B? Suddenly you can talk. Okay, I'm with you. You don't talk all the time and now you're speaking. Idiot, you lose this game. Jako on má keci, prostě, že každý koho chcípneme na Bčku, přičem jsme tam chcípli poprvé. Nebo aspoň já teda se tam chcípnu poprvé, ale... Každopádně nevím, no, celou dobu nemluví a ty začne mluvit, když potřebuje něco nadávat nebo to, tak pak nepřijde úplně cool, každopádně tady, no, nebudeme to řešit, máme skoro 10-5, začínáme za CT stranu teďka, uvidíme, jak to bude, Gandhi. Jako kdyby já jsem mluvil celou dobu, jo, to aspoň něco prostě komunikoval nebo takhle, ale on prostě celou dobu mlčí a najednou prostě se mi něco nelíbí, tak hned mluví, no. Bože. Tak, uvidíme, jak se s tím poradíme, jestli nám půjdou nebo nepůjdou. Se toho nebojí docela toho shortu, jaká, já to úplně nepokryju, jako ideálně. One short. Hm, ty půjdu možná ještě na Ačko, to ještě otočí. Zase už stahuje. A to, že oba mají tam bombu na longu, každopádně vím, že už je v klidu zrotovat, mají ještě spoustu času. B.
Protože to je na tom Ačku minimálně jeden, ne? Jestli tam je bomba nebo ne. No jdu tam, minimálně jeden tam je. What are you doing, honky idiot? Shut up. Vedu. Hey, what the fuck, když mám tohle umířím. Děkuju. Ale řekl bych, že jsem na tohle umířil už několikrát, ale nevím, proč mu to nepadalo, každopádně aspoň jsme to kolo podrželi trochu. A defneme bombu, když nemáme defuze, tak to stíháme v pohodě. Tak šup. Dělej, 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 tam to trvá. To defnul sám. Tak, super. Dududududum, skvěle. Tak, paráda, první kolo máme, to bylo hodně důležité, no tak to vypadalo, že to bude v pohodě. Tak se nám to ještě solidně zkomplikovalo. Correct to by to asi padlo nějak. Teď se vrátil, nevím, jestli mu dopadlo už během kola, to by možná vysvětlovalo to, že to dopadlo tak, jak to dopadlo to kolo. Ale asi ne, potom to padlo až teď. Tak, jedem, jedem, jedem. Kdyby mohli to Bčko možná rychlý, já půjdu mé zabarali. Tam, kam ten náš teďka nešel právě, tak tam aspoň jedno z nás máme, ať je prostě špatně hitnutelný. Žádný kroky neslyším zatím teda. Pěkně. Jede před tím Ačkem, byli korek, který tam pěkně vystřílel. S pedevinou. A pá to dobře, já to nebudu tát, já si chci udržet to v omase. Teď mi zbytečně nepřijdu. To je ten vocas, který já tady šel podle mě předtím dozad přes to shorta tady. Ale tentokrát je někde před midem nebo na midu. Takže já si to trošku... Nebudu tady někde, já to nebudu tát úplně dopředu, ať nám náhodou neplentne ještě. Byl zbytečný prachy pro ně a tady by se každý kolo za ty CETA mohlo hodit. Mám jako na Bčku, máme. Dobrý, takže kdyby šel náhodou přes to, tak by ten náš měl mít v pohodě. Tak já si pěknu nějakou tu gunu, potom našem spoluhráči, každopádně když to bude trvat nějakou další dobu, jako zmůžu nás zkusím pohantit. Ale já bych řekl, on se jedu, ukáže, že on někam zkusí jít. Tak u nás to je furt čistě zatím. 30 sekund času mu dochází na Bčku, mám pořád jednoho spoluhráče, takže jsme pořád v klidu, to nemáme prostě pokrytý. 25, 20, šup. Asi saveuje. Kdyby se někam rozoupal. Jaký flash tady, pěkně. Super. Super, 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 tak 70. Podlo se nám dát už dvě kola, teď přijde třetí nepřátelský eko. Oni měli plant, nepřijde eko. Budou mít nákup, oni měli plant. Ten borce od něm famase, ať má. Na M4 mám, takže není co řešit. What the fuck, are you serious? To je vocas. Ach jo. Jako nemáme dneska úplně ideální tým, každopádně aspoň nějaký kola dáváme. Pá na to Bčko. Looks like B. Pitch up now. Když nám prostě nekryje úplně pořádně toho shorta, no. Smoke. Short down. Prostě... Bombs here. Short one. One kennel, kennel. Just come in. Go to be fast. Bombs there. Já jsem podržel tak nějak co se dal, ale prostě blbě, že nám nekryje toho shorta. My tam potřebujeme prostě někoho, kdo je na tom shortu a kdo nám to prostě podrží, aby jsme se mohli soustředit na naše. Naštěstí tak jsme to zvládli, ale nejde to úplně ideální cover tohle. Ale zvládli jsme terácký nákup, což je to nejpodstatnější momentálně pro nás. Můžeme vrátit to famose. Can you give me that famos? Thanks. Tak, paráda, já jsem ještě pistol, kdyby já hru na jaký sekundáry. Go, go, go! 10-8, to bychom se tam měli dát, tak se to budeme nějak failit potom za ty CETA, tak bychom to měli zvládnout, protože minimálně papírově je ta mapa prostě strašně silná CT mapa. A to kolo by nám měly stačit, to už mám. Byl náš to, podle mě. Tak bomba je na bidu. Až se s rotací počkám. Já už... I'm going to A.
Prostě jsou kroky u těch záchodů, takže... To je určený od věci. Bomba je kde? Na longu? Ne. Pěkně na plantu. A long last one. Super, super, super. Možná škoda, že jsem s tím famasem chtípnul, musím se spíš podržet. Ještě tady furt někoho chtějí kickovat, nevím co furt s tím mají. Tak. Takhle, takhle. Vezmeme si toho flashíka, aby se nám to mohl hodit na tom Včku, kdyby nám tam šli. Kolem je 10-9, takže skoro je, doufíme, v tomhle kole dorovnáme. Pokud to všechno půjde tak, jak má. Vypadá nás bylo jedině dobře, vypadá to, že tady budou nějaký způsobem primate, protože tady se dropou i vipo. Myslím, že by si něco víceméně řekli, takže to se málo kdy stává, takže si myslím, že budou primate. What the fuck? Jaký luck? Pěkně. Možná? Můžeme ten kanál? No úplně mi ho nepokraje, já radši budu tady klasicky. Nebo to zkusit zbytečně riskantně. Plan, plan. 4 na 4, chce to podržet, musí tam podržet na tomáčku, jestli jim půjdou. Je to AT. Come on. No nevím, jestli úplně ráno bychom stavovali oba, když tam nebyla viděna ještě bomba. Já tam stavovat nebudu. One toilets, by the toilets. Grenade out. Pěkně. Už tam je bomba na longu, co se jim dochází, já už stahuju. Low HP, 50 HP. Last low, play low, defensive, low. Play defensive. 10 HP, man. Nice. Take my AP bench. Mám nechám ten defuse. Bench. Where? Bench. Bench, to je tady, ne? Jde. Nebo není? Jde na to vypo. Debilní, on asi vzal ten druhej. Kde je bench? Kde je lavička? Kde je lavička? Kde je lavičky? Já myslím, že je tady na longu, že někde bývala. Nebo nebývala? Tak nevím. Je vidět, že se v té mapě dobře vyznám, to je prostě dobrý, když se v tom takový člověk vyzná. You won't it know, přesně tak. Můžu ti kikovat zase toho korekta. Vždyť jsem to nezeptal ani na nějaký hlasování. What the fuck? You won't it know, ale já nic nemačkal. Zajímavé, každopádně nevím, protože jich kikovat. Ach jo. Jak mu dostat 4x je, když já jsem dal no. Co je za bullshit? To by musel ten kick navrhnout on sám sobě, nebo co? To je nějaký divný. Bože, bože, no nic, radši to řešit nebudem. Radši to řešit nebudem, mám tady timeout. Well, fix that bag of twat. Tak šup, já chci hrát, já nechci timeout, komu to spadlo, nikomu to nespadlo. Si vzali oni? Jo, oni si ho vzali. Asi nějaký taktik. No ne, nevím proč furt tam chtějí kickovat někoho, furt tam nějaká keci sami nemluví. Tak šup. Jsou na tom oni s kolama. No, možná by se mohli podívat na to Bčko. Někdy v dohledné době. Snad to dá bacha. Nevidím nic. Be water. In front of B. I think they will go B. Smoke. Pro mě podle mě nemuseli čekat. Deploying flashbang. Tak uvidíme, doufám, že mi pokryjou toho shorta aspoň. Jede nám tady dupe předtím. Short. Too short. Ještě jeden tady je. Ten prostě nevím co... Co na tom Bčku dělá, ten někde úplně ten siren... Zajímalo kde byl, tohle není on, ten byl někde úplně zatažený, hraje úplně nějak divně to Bčko.
No, my nemáme prachy. My nemáme prachy. Já to možná zkusím vytáhnout s to Bčko. Musíme se tam podívat, uvidíme, jestli to vyjde nebo ne. Nikdy jsem to ještě netáhl sám na Overpassu, takže se nepodívat, jestli tam něco zabije nebo ne. Každopádně. No, bude to ještě zajímavý, bude to ještě zajímavý. Tak, kop do vody. Já going to let's. Middle, three middle. Rychle. Tak jdeme ve dvoru za, tak uvidíme si. One low HP. He's low HP by the toilets on the right. Nice. Last, poslední. Truck. To neměl tahat, tam to neměl tahat, každopádně náš má aspoň nějaké Ačko. Jsem si však mu cvakla ta hlava tomhle poslednímu, já si myslím, že on šel podle mě na longa, jestli jsem dobře slyšel. Ne, asi ne. Čeká jsem jenom pravý sluchátko a slyším z obou stran. Blbě, že náš si vůbec nedrží žádný přehled o mapě, on vůbec neví, kde by mohl být teďka, v tuhle chvíli. Tak, teď se uvidí, no, jako já si myslím, že úplně není důvod, proč by se tady měl vůbec ten terák ukazovat, jelikož vidí, kde ten náš přesně je zhruba, jo, takže vlastně se ukázalo, to nebál se na tom traku. Bohužel to nezvládnul. Každopádně, já jsem tady jednoho zabil, ten dostal jedním hitem, tyjo. 104, pěkně, a druhý dostal 91, no, dostal hlavy. Tak, my máme prachy a potřebujeme to podržet, potřebujeme to prostě podržet. Není to nic složitýho, a já si možná vemu ten molotov, jakoby, nebo ten, nevím, jak se kamene ten granát, přesně, to je jedno. Máme prostě ten zápal nějak, a dneska mu toho tunovat nás opravdu nevyběhnou. Si myslím, že tohle nebude případ rushy úplně. Tak se tam hodíme pro zichr, kdyby šli krz. Pěkně on. Oh my fucking god, man, on me, why? What are you doing, correct? Kick this fucking shit. I shut the fuck up. He's fucking useless. Fire in the hole. Throwing flashbang. Máš jen akorát. What are you doing, Kmafa? Já si tohle týpka mě mutnu, to nemá krákeci. Nikoho kickovat nebudu. To znamená, že jsem možná spíš sám nad sebou, než začne hodnotit jiný. Nevím teda se, jak ten korek hraje, každopádně on taky není úplně bezchybnej. Frajer. Tak honky, pojď. Tohle je prostě blbý na tu pérvinu, tohle zabít není úplně jednoduchý. No. 13-10, potažmo právě pro mě za chvilku 14-10. Jelikož máme eko. Museli bychom to dobře vyndat, aby se nám podařilo to vyhrát. Každopádně já to zkusím se vytáhnout to Bčko, vem to přes to shorta. A zkusíme jim zase rozhledat, nebylo to úplně beznadějně, jak mám pěkli tu bombu v tom předchozím eku. Mám na Ačko rovno, já nepůjdu tady, tady jdu 2 na B, s tím ekem zkusím přes ta Ačko. Na to Bčko to vypadá. Mám já tvrdost stahnu, to si potřebujeme podržet. One pěkně honky, ale. Short. Monster, long, B. Fire in the hole. Mě nemusel čekat. Teďka neslyším přes tu bombu. Ty je věděli o mě, já jsem věděl, jak se skakuju. Já jsem trochu doufal, že o mě neví. Bych mu rád dozad. Just play defensive now. Tak, teď už to opravdu musíme dát prostě, teď je to naše poslední šance, protože pokud to nedáme, tak půjdeme do dalšího eka. A to by bylo dost v loji. Smoke.
Incoming flashbang. Na tom shortu, takže já mám tam aspoň krajak, aspoň víme, že tam někdo je. Bomba někde leží. Discover the bomb. Jsem samozřejmě nejrychlejší té bomby na ten long. Zda tuším, že tam byla, samozřejmě už je možný za tu dobu pikli, ale... To už ji vzali. Už ji vzali, takže já to asi... Ten náš kraj je skoro kompletně to Bčko. Nebo už padne tady zůstat někde zalezlej. Na tý spawnu, no. Myslím, by to Bčka pokryt úplně. One party. Já jdu za ním. On piknul bombu. Dobrý je to. Dobré je to. Chů, tyjo. No, nebude to vůbec jednoduchý ještě. 14-11, takže my nesmíme pustit už ani kolo, aby jsme měli šance vyhrát. To hodím. Tak. Let's go. Co nejrychlejší tam bejt, aby jsme tam byli co nejrychlejší, že by nám šli rush. Flash. Jo, na to flash. Throwing a grenade. Throwing smoke. Smoke. Fire in the hole. Flashbang. To je zastavili. Já jsem ho chtěl hodit dál, jsem chtěl hodit až do toho, ale nevyšlo to úplně, jak jsem si představoval. What the fuck? Takže... Lehce piknou dva hráče, to je blbý, no. A pro mě dozal z toho Bčka stejně, takže ono je to... One bank. He's waiting in bank still. Flashbang. Já zkouším saveovat. Doufám, že to aspoň utahne, když má to M4. Každopádně, nebudeme na tom úplně ideálně po tomhle kole, já budu mít na nějakou 5-7 vestu helmu a uvidíme, jaký granáty si k tomu koupíme. Aspoň nějaký flashy bychom k tomu nacpat měli. S tím žádný kroky neslyším. A už jede na B, už jede na B, nevím, jestli já úplně ideální pozici ti změnil, teď má docela dobrou. A tady by to měl usavovat. Super. Pát to dobře. Tak 3-3, ty já jsem nevím Famase. Jsem Famase, sice půjde jsem chtěl tu 5-7, ale mám víc mes, než jsem čekal trochu, takže máme na Famase ve Stvelmu. To si myslím, že už se vyplatí. A chce to prostě podržet. Já si myslím, že to Bčko nepůjdou teda, ale stejně tam aspoň tak trochu na mátku půjdu za začátku. A pak bych to relativně rychle vrátil na Ačka, musím tady na tom horním. Flash, to nedá každý kolo, ale to nemusí nic znamenat, to nedá každý kolo. Hm. No na Bčku, rozměru. Hm, to je zase na Ačku, skvěle, já to risknu na to Ačko. Chodí furt teďka Ačka, já to zkusím na to Ačko. Nějaká třeba na Bčku, ale flash na Ačku, tak uvidíme. Bomb is here. Já slyšel to máčku, budu muset už do banky. Nic, bohužel s tuhle hrou toho víc neuděláme. GG, well played, každopádně dal jsem se aspoň 20 fragů na overpassu. To už na moje poměry docela jde, bohužel jsme prohráli poměrem 16-11, nedá se nic dělat. Holce nedá pokud vyhrávat, mrknem se, co proti nám hrálo. Global, Supreme, dva double eagle a jeden Supreme, no u nás to byly 3 Supremeové, nevím co byl ten zbytek, každopádně to hraje úplně nějakou podstatnou roli. My jdeme zpátky do menu, já vám tady strašně moc děkuju za dnešního let's play, věřím, že vás bavil, pokud ano, určitě dejte like, koment, odběr nebo sdělejte, já budu moc rád a věřím, že u dalšího let's play ze hry CSGO a nebo u jiné hry se opět uvidíme. Já vám přeji zbytek dne a mějte se fajn, čau.